Krásný a pohodový podvečer, dámy a pánové, vám od mikrofonu přeje Tomáš Lichtenberg. Je pro mě opravdu velkou ctí, že jsem byl sem pozván a zároveň vyzván, abych vás provázel tímto krásným večerem, tímto krásným svátkem mládí, radosti, hudby a pohybu. Zkrátka večerem, kdy si tady připomínáme 25 let od vzniku Majoretek základní umělecké školy ve Vlašimi. Dámy a pánové, krásný podvečer. Poprosím pana zvukaře, aby to stáhnul. Jirko, co tohle to má znamenat teda, přátelé? Viděli jste to? To je opravdu síla. Já řeknu všechny skupiny vlašimských mažoretek. Pan učil sice na pochodu je z Grácí, je mu vlastní, ale já říkám skupiny všech mažoretek. Takže Jirko, prosím tě, ještě jednou si to dáme a znovu. A prosím vás, vy když taky hned něco uvidíte, tak nemusíte hned tleskat, ne? To je úplně jasné. Tak, přátelé, ještě jednou a pan zvukař nám to pustí taky ještě jednou. Starší Jirko, stáhni to prosím tě. Jirko, ty taky běž už, prosím tě. Přátelé, tak teď vás musím pochválit, že jste aspoň netleskali, i když já jsem viděl, že mnozí z vás jste teda měli chuť, to vidět bylo zase, to musím říct, že jo. Ale jak se říká, do třetice všeho dobrého, tak já doufám, dámy a pánové, že nám odpustíte tenhle ten plánovaný a předem připravený vtípek na začátek a hned teď se podíváme opravdu na všechny, teď doufám, že opravdu všechny, že tam Jirka něco nevymyslí zase, na skutečně všechny ty, kteří dnes večer a které dnes večer tady uvidíte. To znamená skutečně nástup všech skupin mažoretek základní umělecké školy ve Vlašimi.
teď jako zpestření toho dosavadního dívčího defile, které tady bude, si sem pozveme Honzu Hanzala. Yeah.
Hanáková, Petra Kadečková. Yeah.
být maželitky a ne florbal. Líde, pane učiteli, to neřešte. Tady teď v tom závěrečném defile chtějí také předvést. Dámy a pánové, přivítejte Anetu Rybářikovou a její maminku Danu.